Ahoj, budu dělat hrnkovej litej koláč. Čím budete odměřovat, je jedno, ale pak musíte u toho zůstat. Hrnek, šálek, sklenku. Já jsem si vybrala sklenku, takže tady mám. A ještě vám to tady musím takhle vlastně taky přečíst. Dva hrnky hladké mouky. Hrnek cukru, dvě vejce, jeden jogurt, půl hrnku oleje, prášek do pečiva. A kdo chce ten koláč hnědý, dá si 1,5 lžíce kaká. Tak, tady mám dvě sklenky hladké mouky. Teď přidám sklenku pískového cukru. Vyklepnu dvě vejce. Jednou. Dvakrát. No, to jsem měla zamíchat do té mouky, to jsem neudělala, to byla chyba. Jeden prášek do pečiva. Ale až to budu míchat to těsto, tak ono se to tam zamíchá. Jeden celý bílý jogurt. A protože tu sklenku si nechci matlat olejem, tak ten si teda mimořádně odměřím do toho kelímku od jogurtu. Tak, olej. Mouka, cukr, vejce, jogurt, olej, prášek do pečiva. Hotovo. A vymícháme těsto. Než to vymíchám, tak si můžu zapnout troubu. Bude na 180 stupňů. A předběžně by se to mělo péct 25 až 30 minut. No, to vám nebudu ukazovat, jak vymíchávám, to umíte. Tak, těsto je vymíchané a teď si ho rozprostřu na papír na plechu. Tak, těsto jsem si pokusila rozprostřít na takové jakýsi taky obdélní, pokud možno zhruba tak všude stejně tlustej. Tady mám kuličky hroznového vína bez pecek. No, tak si ty kuličky na to těsto začnu vyskládávat. Tak, kuličky hroznů jsou na těstě, jdeme péct. Jak jsem říkala,
180 stupňů, 25 až 30 minut. Puchta byla v troubě přesně 30 minut. Teď ji pěkně přikryju a nechám vychladnout.